Kdybyste ženy všechny nám zmizely v kouzelných zahradách a proměnili se v ovocné stromy, my v nočních temnotách bychom se scházeli ze všech stran a jako svědci oddaní v zástupech bychom stáli a čekali u vašich bran a modlili se a pili sladkou šťávu z vašich plodů s vrozenou lačností hrabých kojenců sajících teplé mléko z mačiných prsů a z tváří proroků posvátně bychom klečeli u vašich nohou a v komnatách nadějí četli své osudy z vašich očí a zpívali hymnu věčné kráse. Ráno bychom se zase vraceli a stoupali po klikatých stupních vašich smělých perspektiv pevným krokem a prozáření nočním sluncem hleděli bychom vstříc k novým dnům. Pak s nevinným úsměvem dítěte a neskrotnou sílou ocelových obrů šli bychom klestit cestu svým tajným ideálům. A byli bychom rozhodnuti ženy pro vás servát a vám předat potom kormidla toulavých svých lodí, vynést vás do oblak, jež plují a rodí se v klínu mocných hor. A tam všem živlům na odpor styčit vítěznou vlajku na vrcholu nedostupné stěny. To všechno pro krásu a poezii. To všechno pro vás, ženy.